trošku pohladí, ale Alejandro se tam dostává teďko tajničku. Alejandro, Adam Mladí a ze 66 zatím na trojice Kalouský Matěj. A tam bude velký to, bude to první druhý místo. Alejandro si to zatím lídá na poslední zatáčky. A už to tak vypadá, že takhle na měci dojdou i do cíle. Alejandro, Kuba Mladí. A ze 66 na předním místě Matěj Kalouský.